Tak, a koniec slyšíte taky? Jo, i za jo, super. A tak, já jsem si pro vás připravil přednášku, která se jmenuje Agilní Hamlet, a ten název vychází z toho, že ve většině firm, kam dneska chodíme, se setkáváme s takovým klasickým dilematem, jestli teda být agilní a co to vlastně znamená. A my zjišťujeme velmi často, že ta otázka je úplně špatně položená. Že to dneska není o tom, jestli být agilní nebo nebejt agilní. A jednak ty rozdíly se poměrně dost stírají. A dneska už v těch klasických metodikách máte řadu agilních prvků, můžete se dneska nechat certifikovat na Prince 2 Agile a podobně. A vlastně zjišťujeme, že ty technické věci, ty metodické, jsou často opravdu jenom jako technikálie a jsou to až ty poslední věci, které by se měly řešit. A že předtím, než se na to vrhnete, tak aby to mělo smysl, je potřeba řešit spoustu jiných věcí. Jedna z prvních věcí, které je potřeba podle mě udělat, je v zásadě uklidit si. Jo, to znamená udělat nějaký úklid. A co podle mě ten úklid znamená? Tak v první řadě to znamená ujasnit si, kdo dneska jsem. A když se často zeptáte ve firmě, kde teda vlastně jsou, kolik ta firma vydělává, a kde je jejich zákazník a podobně, k tomu se ještě dostaneme, tak často zjistíte, že lidi nevědí. A nebo si každý myslí něco jiného. A když se zeptáte manažera, jaká je situace v jeho týmu, tak moje zkušenost je, že jeho představa je většinou mylná. A jeden z jednoduchých nástrojů, který vám může pomoct rozlišit, jestli teda ve vašem týmu je to všechno v pohodě a růžový, a nebo spíš depresivní, a je poměrně jednoduchý nástroj, kdy si s tím týmem uděláte nějaký self-check. To znamená, markujete flipchart, jako je tamhle ta technologie, a si nakreslíte čáru od 1 do 5 a dohodnete se na tom, jestli je 5 nejhorší nebo nejlepší a podobně. Já většinou podělám tak, že 5 je nejhorší jako ve škole, na to jsme všichni zvyklí. A sestavíte si nějaké otázky. Ty otázky můžou být i jiný, než máte tady, ale většinou pomáhá se toho týmu zeptat, jaká je nálada v tom týmu a jak moc věří tomu, že to, co dodáváte, dodají a tak podobně. A moje zkušenost totiž je, že většinou lidi vědí, co je v té firmě špatně. A moje reálná zkušenost je, že často i vědí, co by se mělo udělat jinak. A často jenom chybí nějaký pocit důvěry, že to můžou říct nahlas. A tohle je jeden z nástrojů, který vám pomůže ten check udělat poměrně jako jednoduše, často i anonymně. A pokud máte obavu, když jste manažer, že by to jako nedělali správně, tak je dobrý odejít z té místnosti a prostě každý někde udělá čárku. Jo? A když se vrátíte, tak zjistíte, že ty čárky jsou někde. A můžete se s tím týmem potom bavit o tom, co můžete udělat pro to, aby se ty čárky posunuly v té jedničce. Jo? Protože moje reálná zkušenost je, že většinou někam přijdu a ten manažer říká, no hele, nám všechno funguje, tým je v pohodě, a jenom tady potřebujeme poladit nějaký třeba jako retrospektivy nebo prioritizaci nebo něco takového. Tak uděláme ten self-check a zjistíme, že nálada do týmu je někde mezi 3 a 4. Manažer je většinou velmi překvapen, protože očekával maximálně na minus. A zjistíme, že je potřeba řešit úplně jiný problém, než jak dělat retrospektivy. No, je potřeba řešit, aby se ten tým rozpadl. A v druhé fázi je potřeba si ujasnit, pro koho vlastně děláme, kdo je náš zákazník a proč to děláme. V tom často bývá taky poměrně velký zmatek. Dobrý nástroj, když děláte nějaký projekt, produkt nebo něco nového, výborný nástroj, výjimka na vás, který vám umožňuje předtím, než se začnete zabývat tím, co teda vlastně děláte, jako co je to vaše řešení, se podívat na to, kdo je váš zákazník, jaký má problém, to znamená, proč to teda vlastně děláte, a jak mu to chcete prodat, až to bude hotový. A často zjistíte, že vlastně tohle to neumíte vyplnit. No, že často ty týmy skončí už na těch prvních 3 jako kolonkách a zjistí, že nemají do toho, co by tam vyplnili. No a když už tam něco vyplníte, tak je potřeba si rozmyslet, jestli to, co tam máte vyplnění, doopravdy víte, to znamená, někde jste si to ověřili, že to tak je, nebo si to jenom myslíte. Pokud si to jenom myslíte, tak v první fázi projektu je potřeba se zabývat tím, abyste to mohli vyplnit tak, že si těm věcem budete věřit. Navíc tohle je výborný nástroj, protože to je daleko lepší než nějaký 20-stránkový wordovský business case. To máte na jedné stránce, můžete zopovědět si na zeď, když to uděláte, pak to může vyset toho týmu, který potom konečně ví, co teda vlastně a pro koho dělá.
Pokud neděláte nový produkt, děláte třeba nějakou změnu, Pinterest se vám tam z nějakého důvodu nehodí. A dalším výborným nástrojem je Impact Mapping. Ten vám pomůže to, co děláte, a jakým způsobem navázat na to, pro koho a proč to děláte. U těch věcí ten cíl a dopad je samozřejmě super, když víte, jak to změříte. Jo, to znamená, je dobrý předtím, než se do toho projektu vrhnete, nebo do nějaké aktivity, vědět, co to firmě má přinést a jak to zjistíte, že to té firmě něco přineslo. A to nemusí být tvrdý čísla. No, to může být, když děláte nějakou změnu ve firmě, tak to může být jenom, že se prostě za půl roku těch lidí zeptáte, jestli se jim v té firmě líp pracuje. No. A jestli jsou spokojenější a tak podobně. Takže to může být takové radost. Ale bylo by dobré vědět, jak to poznáte. Jak se to pozná, že se vám to povedlo. Pro projektáky, které tady určitě nějaký jsou, je to potom výborný nástroj na change management. Tak když někdo přijde a řekne, no já bych tam chtěl ještě tohle. No tak vy řeknete dobře, a do kterých té větve to patří. A buď se to podaří někam zařadit, a ta větve, když ji přečtete, jaký příběh, tak to dává smysl, ale to tam nepatří. A je potřeba vymyslet nějakou novou větve. Ale pokud to máte udělané dobře, tak ty věci jsou konzistentní. Navíc, když se náhodou teda pustíte do toho žerlu, tak když to potom přečtete, já jako uživatel chci tohle, abych dosáhl tohle, vám asi připomíná ten formát té user story. Jo, to znamená, pak to je poměrně dobře překlopit i do těch user story. A samozřejmě, když to vytisknete do velký papír, tak to může zase sloužit jako nějaký vodítko pro ten tým. Já jsem potřeba počítat s tím, že tohle se bude jako měnit, jo, protože budete dělat nějaké změny v tom skupu. Tím se dostáváme k tomu, že je dobrý vizualizovat věci. Protože ty věci se chovají jinak, když jsou schované někde v Excelu, v Jiře a podobně, a chovají se jinak, když jsou na zdi. Protože když jsou na zdi, tak jsou vidět. Nemusíte si pamatovat, jaký tam máte heslo, jaký je ten odkaz, jak se s tím pracuje, co tam ty věci znamenají a tak podobně. Takže doporučuji hodně vizualizovat, aspoň na začátku, a ty základní věci. Co zjišťujeme často, když přijdeme do nějaké firmy? Že ta firma vlastně neví, co dělá. Jo, protože klasická situace, když přijdu do nějaké firmy, my chceme být agilní. Říkám, proč? No, protože projekty nedodáváme v čase v budgetu. Tak dobře. A kolik těch projektů máte? Většinou se zjistí tak 60. Dobře. A kolik máte projektových manažerů? No, víte, to je takový složitější. Tak jsme došli k tomu, že 6. A že ty ostatní projekty řídí lidi tak jako navíc nějaký svoji práci. A já říkám, no, a to nemáte problém s metodikou, že? Máte problém v tom, že máte moc projektů a málo lidí. A když ty věci budete vizualizovat do nějaké podoby, že si třeba řeknete dobře, tak se podíváme na to, co teda vlastně děláme, byť nějakým primitivním způsobem, to je jeden z mnoha způsobů, tak najednou ty věci jsou jasný. No, protože když si jakkoliv do nějakých sloupečků, fází projektů, jak máte svoji projektovou metodiku a tak, rozstřídíte ty věci, které děláte, a na úrovni portfolia jedna ta kartička bude znamenat jeden projekt, na úrovni projektu jedna ta kartička bude znamenat nějaký kus práce. Si k tomu přiřadíte ty důležitý lidi za business, za IT, řeknete si k tomu, jak je to velký, tak najednou na té zdi vidíte, že ten problém není v tom, jakou metodikou budete dělat ty jednotlivé kartičky. A ten problém je v tom, že máte jednoho projektáka, který má 5 projektů, což znamená, že neřídí nic. No, protože on tak sotva chudák stíhá obejít všechny statusy, vyplnit všechny excely, který se po něm chtějí a nic neřídí. A to se říká biznesovými lidmi. No. Všichni víte, že když máte těch věcí víc, tak od určitýho počtu už neděláte nic jiného, než jenom přepínáte. No. Ale ten počet je myslím asi 5. Když máte těch věcí víc jak 5, tak už neděláte nic jiného, než jenom přepínáte. Z jedný na druhou. Jo, a vlastně nepřinášíte nic novýho. Takový optimální počet je tak maximálně 2, ideálně samozřejmě 1. A takže když se pak podíváte na ten obrázek, takhle jak vám vznikne z toho portfolia, tak tohle je potřeba řešit. Jo? Ne metodiku. Takže my se snažíme třeba vysvětlovat dobře, chcete spustit další projekt, máte product ownera, nebo produktového vlastníka, business vlastníka, to je jedno, nemáte, tak nespouštějte projekt. A když už ho máte, má ten člověk na to čas,
Když má někdo se starat jako biznisák o projekt, tak by na ten projekt měl mít minimálně 3 dny v týdnu, když už to někdy dělal. Když to nikdy nedělal, tak full time. A když takového člověka nemáte, tak ten projekt nespouštějte, protože to nemá cenu. A to samý se všema ostatními důležitými rolema, jako jsou architekti, projektáci a td. A jedna z podstatných věcí, který je dobrý si odníst z těch agilních přístupů, je, že je důležitý soustředit se na minimalizování rozdělané práce. No, protože nemá smysl dělat 80 projektů, když vám každý z těch projektů trvá rok a půl. Je lepší dělat pár a dodělat je včas a pořádně. A ono, když se zamyslíte nad svojí organizací a řeknete si, dobře, když bychom těch projektů neměli 80, ale 10, byli bychom je schopni dodat tu metodikou, kterou máme teďka? Nejspíš jo. No, pak není problém v té metodice, ale problém v tom, že těch věcí máte moc. A tudíž tím, že tu metodiku změníte, tím to nezlepšíte. Navíc tohleto je potřeba ještě uvažovat, že když se vrhnete do nějaké změny, libovolné změny organizační, tak těm lidem, který se té změny účastnili, musíte dát prostor na to, aby měli mentální kapacitu se té změně věnovat. To znamená, nemůžete počítat s tím, že ty business lidi nebo projektáci nebo kdokoliv jiný, kde je už teďka namočený v 5 projektech a ty projekty neseberete, takže do toho ještě budou schopní se věnovat nějaký mentální změně, že teďka to budeme dodávat jinak, budeme mít jiné hodnoty a podobně. Nebudou. No, něco z toho budou muset začít šidit. Takže tohle, ten úklid, je potřeba udělat předtím, než se vrhnete do té změny. No, navíc. To má opravdu výhodu, když začnete dělat tyhle ty věci. Protože na tom ukážete, že to myslíte vážně. Protože ve chvíli, kdy ten management třeba nebo i na tom projektu, když jako omezíte množství rozdělaných věcí, tak v tu chvíli teprve začínáte ukazovat, že tu změnu myslíte vážně. Jo, protože to je jasný signál pro ty lidi, kteří se toho účastnějí, že teda chcete něco změnit. A jo, tyhle jsou to jenom řeči. A s tím souvisí to, že je potřeba, a to se taky často neděje, se k lidem chovat jako k dospělým. A proč to je ten obrázek těch lidí v tom kvádru? Protože si myslím, že jeden z takových těch korporátních symbolů toho, jak se k těm lidem nechováme jako k dospělým, je dress code. Protože ty lidi jsou dospělí. Oni vědí, jak by měli chodit v oblečení do práce, i bez toho, že jim to řeknete. A pokud potřebujete, aby ten člověk někam šel oblečený nějak jinak, no tak má toho člověka, kdo to organizuje. A ten člověk, který to organizuje, tak by měl být schopný říct, hele, já teďka potřebuji, aby si zítra přišel k kvádru, protože mám k tomu nějaký důvod. No, normálně si dohodneme. A nepotřebujeme k tomu mít nějaké směrnice a podobné věci. A to je další věc, že vlastně mi přijde, že dneska často nahrazujeme manažery, reální manažery, Excelem a směrnicema. Že ty lidi vlastně potom jenom vymáhají plnění nějakých směrnic a vyplňují Excely. Projektáci taky, že jo. A to není jako fajn. No, ani pro ty lidi, kteří to jako dělají, tak ani ty lidi podnímá. Protože když si to vezmete kolem a kolem, tak ono, to, co teďka jako s čím přicházíme, když říkáme, jako začneme Agile, tak tam je ten Scrum Master, že jo, ten by měl teda odstraňovat ty překážky a starat se o tu facilitaci a o to, aby ty lidi, jako se jim tam pracovalo dobře. No ale to by měl dělat ten manažer. Jo? To znamená, když manažer bude mít prostor dělat svoji práci, tak vlastně částečně nepotřebujete toho Scrum Mastera, protože ty překážky tam nebudou, už tam bude někdo, kdo se stará o to, aby se ty lidi měli dobře a aby se jim v té práci líbilo a tak. To znamená, není nutný přejít na Scrum nebo na něco takového, abyste čerpali řadu těch výhod, který ten Agile jako přináší. A jedna jako z dobrých vodítek pro manažery nebo obecně pro kohokoliv ve firmě, kdo má nějaký vliv na ostatní lidi, jsou tyhle ty otázky. A ty vycházejí z nějakého výzkumu Galupu, který se zabývá tím, kolik procent lidí je v práci angažovaných. To znamená,
jde jim o to, aby se ty zaměstnavatelům dařilo, aby se ty firmy dařilo. Kolik si myslíte, že je ten průměr celosvětový, kolik je angažovaných lidí? Kolik? 20%? 10%? 10%. 2012 to bylo asi 13%. Celosvětově. V Čechách asi 8%. A pak je asi 65-62%, které mi to je jedno. A to, co si dopočítáte, tak to jsou ty, co dělají něco jako proti svému zaměstnavateli, jo? V práci opravdu zdají na webu a na Facebooku, používají firemní prostředky pro své soukromé účely a tak podobně. A myslím si, že když se manažeři nebo kdokoliv, kdo jako ovlivňuje ty lidi okolo, ostatně kdokoliv se o to může snažit, budou snažit o to, aby všichni lidi okolo nich, případně jejich podřízení, mohli na všech těchto 12 otázek odpovědět ano, no tak to v těch firmách bude vypadat výrazně líp. A zase, to jsou věci, na které nepotřebujeme žádnou metodiku. To je to, že se prostě začnete těm lidem dávat zpětnou vazbu. Začnete se zajímat o ty lidi okolo, jako o lidi. Jo? A začnete jim dávat nějaké hodnocení, jako ne ve smyslu, že byste jim nastavili, to je ještě jedna věc, kterou jsem napomněl předtím na tom slajdu. Jedna z věcí, které si myslím, že by bylo dobré, aby se firmy, aby jako si připustili, že to je blbost, jsou osobní KPIčka vázané na odměny. To nefunguje. Ví se to už někdy 1975, něco takového. Byly studie, které jasně prokázaly, že když se zabýváte kreativní prací, nebo jako pracujete hlavou, tak KPIčka vázaný na odměny jsou kontraproduktivní. Je to někoho zajímavá knížka Drive od Dana Pinka, tam jsou podkazy na všechny studie. A zase, jo, je to příklad toho, jak ty manažery nahrazujeme tím Excelem. Manažer se jednou za čtvrt půl roku něco sejde s tím zaměstnancem, tam vyplně nějaký Excel, tak Excel vypadne 98% nebo 103% a podle toho ten člověk dostane nějaký peníze víc, míň, něco takového. A určitě jste asi všichni měli motivovalost na někoho, když jste měli takovýhle KPIčka. A přitom stojí spoustu práce. Jo, to, jako, to všechno to jako vyplnit někam, spočítat, pak tak vyplatit to mě nějak, ničemu to není. Tohle smysl jako dává. Takže doporučuji soustředit se na tohle. Co je hrozně důležité si dát pozor, když budete něco zavádět, je tahle ta křivka, a která způsobuje, že často se k zavádění nějaký změny, libovolný, dostanou lidi, kteří jako mají za sebou jedno, dvě nějaké školení. To znamená, jsou někde tady. Neví o tom nic, ale jsou přesvědčení o tom, že mají pravdu. A když tyhle ty lidi jakoby dostanou tu možnost jakoby ty věci určovat, jak to jako bude, tak je z toho tragédie. Protože to tak jako nefunguje. A třeba i sám na sebe pozoruju, že jsem si tímhletím vývojem jako prošel. Byla doba, kdy jsem si myslel, že jako na řadu věcí je jedno správné řešení a to znám já. A naštěstí už je to jako dávno. Dneska jsme se někde jako tady. A to znamená, že jako dneska se snažím přistupovat k těm věcem trochu jako s pokorou. No a to si myslím, že jako je hrozně důležitý k tomu, by pokud možno měli dospět všichni, kdo se snaží o nějaký role koučů, scrum masterů a podobně. Protože prostě, když pracujete s živýma lidma, tak nejsou žádný jednoznačný nejlepší řešení. Nejsou. Je potřeba ty lidi poslouchat, každá situace je jiná, to, že vám něco fungovalo tamhle ve firmě, jako vedle, nebo někomu jinému, nedej bože, neznamená, že vám to bude fungovat tady. To znamená, to, že vám to fungovalo v tom týmu vedle, neznamená, že vám to bude fungovat tady. To neznamená, že byste to mohli zkusit. Můžete. Ale měli byste být pozorní k tomu, jak na to ty lidi reagujou, a když zjistíte, že reagujou jinak, tak to není jako chyba jejich, ale je to chyba vaše.
Protože prostě každý člověk je jiný. A je dobrý si to vědomě dávat si na tohle pozor. A že kdykoliv, když děláte nějakou změnu a přijde vám někdo, kdo tvrdí, že takhle jedině je to správně, tak je dobrý pozornět, protože se velký většině případů mýlí. Co je teda potřeba, jako, že, udělat si nějaký představu, kde jsme, pro koho děláme, proč. A potom, jak jsem říkal, s nějakou pokorou a hlavně s disciplínou pustit do práce. No, začít ty věci dělat a zkoušet. Co se často ve spojitosti s agilem nezmiňuje, je ta disciplína. No, protože často panuje přesvědčení, že agile to je takový to, že si každý dělá, co chce. To tak není. Agile, protože přináší, nebo říká, měli byste mít daleko méně pravidel než v klasické korporaci, v klasickém projektovém řízení a tak, tak vyžaduje daleko víc disciplíny. Protože tam nejsou ty pravidla, podle kterých bych jako postupoval, tak to ode mě vyžaduje daleko víc disciplíny, aby to dopadlo dobře. A problém je v tom, že velká většina organizací, které jsem potkal, tak nemá dostatek disciplíny ani na to, aby postupovali podle té metodiky, kterou už mají, na to, aby jako sami od sebe přišli na to, že budou postupovat podle, jako mít tu disciplínu, postupovat podle nějaké metodiky, kterou teprve zavádí. Ať už je to cokoliv. A agile bez té disciplíny se opravdu zvrhne v chaos většinou. Jo? A té disciplíně, to znamená, že už se nespolíhám na to, že je někde něco napsané a můžu podle toho postupovat, ale postupuju tak, protože je to takhle dobře, anebo když potřebuju s někým spolupracovat, tak se s ním prostě jdu dohodnout, nebo šlu mu mail, tak tyhle ty věci se lidi musí naučit. Nějakou dobu to trvá a potřeba samozřejmě začát měnit ten systém, protože při tom učení té disciplíny určitě dojde k nějakým chybám, sem tam se něco nepovede, někdo se s někým nedohodne, nebo se na to zapomene. A v tu chvíli je potřeba dát těm lidem podle těch předtím, že budu zpětnou vazbu, vymyslet, jak to udělat, aby to příště jako se nestalo, nikoli je seřvat a sebrat jim prémie. A ještě jedna důležitá věc, která si myslím, že je potřeba, zase bez ohledu na to, v jakém formátu fungujete, je zavést nějaký mechanismy pro opakovanou retrospektivu. Kdokoliv by vám zkušenost se žádám, tak ví, co je to retrospektiva. A je to o tom, že se zamýšlím nad tím, jak ty věci dělám. No, to znamená nejenom to, že jestli se nám něco povedlo nebo nepovedlo, jestli se tadyhle to prodává nebo neprodává, jestli tadyhle ty zákazníci jsou cool nebo nejsou cool, ale jako o tom, jak my to děláme. A snažíte se vymyslet způsoby, jak ty věci dělat líp. A je potřeba počítat s tím, že tu retrospektivu byste měli dělat pořád. Jo, to je proces, který jako nikdy neskončí. Nejenom proto, že většinou se vám jako to, aby ta organizace začala fungovat fakt jako super, trvá jako poměrně dlouho, no ale i během toho, jak se ta organizace mění, i kdybyste úspěšně zavedli agile a tak podobně, no tak to okolí se taky mění a je potřeba na to nějakým způsobem reagovat. Jo? To znamená, pokud chcete být úspěšný dlouhodobě, tak je potřeba počítat s tím, že se musíte měnit jako pořád. Takže jedna z věcí, která vždycky jako spozorním, když přijeme do nějakého týmu a oni říkají, no my už jako tady jsme agilní a všechno jako v pohodě a všechno dobře a co jste třeba řešili na poslední retrospektivě, no my retrospektivě neděláme. Jo, tak možná, že to mají zařízený nějak jinak, ale minimálně je to nějaký varovný prvek, že to být zařízený jinak nemusí. A agile bez toho opakovaného zlepšování není agile, někam nevede. To jenom děláte ty věci trochu jinak, možná častěji zukazujete biznisu a podobně. A na druhou stranu, když jsme u toho, to vám nezakazují ani ty klasické metodiky. Jo? Ani v klasické metodice nemáte napsané, že byste to tomu biznisu nesměli ukázat. A že někdo můžete ukázat až na konci realizace. Tak není, jo. Ale myslím si, že každý příčetný projekták to prostě tomu biznisu průběžně ukazuje.
že? Tak, to je z té teoretické části asi všechno, říkám mě. Pár nějakých věcí, kdyby vás to zaujalo, tak kde se můžete nějak inspirovat. Jenom nějaký základní literatura. Už konečně vyšla budoucnost organizací v originále Reinventing Companies od Frederika Laru. A úžasná knížka o tom, jak obecně lidské organizace fungují. První půlka knížky se zabývá něco jako maturity modelem těch organizací. Druhá polovina knížky se zabývá, jak fungují organizace, které nemají žádnou organizační strukturu. No. A jak v takových organizacích řeší se taky praktické věci, jako rozhodování o penězích, návod lidí, vyhazování lidí a tak podobně. A je to hodně zajímavý. Nemyslím si, že by se řada těch věcí dala jako někde zamíst. Podstatně taky, když to budete číst, tak zjistíte, že každá z těch firm má ty věci zařízený nějak jinak. Ale na druhou stranu je to poměrně zajímavá inspirace, že jsou firmy, které jsou i velké, fungují tímhletím stylem a jak fungují. Lean Change Management mi přijde velmi zajímavá knížka, pokud se budete chtít pustit do agilní transformace. Jako velmi dobrá inspirace, je to poměrně dobrý popis toho, jak to někde dělali, co se jim dařilo, co se jim nedařilo, na co narazili, co zjistili, že jim nefunguje. A je tam odkaz, spousta odkazů na zajímavý a materiály. A to je knížka od Ricardo Semlera. Všet někdo, znáte někdo Ricardo Semlera? No, já si čekal, že těch lidí bude víc. Dobře, tak Ricardo Semler. A hrozně zajímavý člověk. Když půjdete na TED znáte TED.com. No. Na TEDu, když zadáte Ricardo Semler, tak tam je jedna přednáška. Jenom jedna přednáška od něj, má asi 20 minut. Tak než se pustíte do těch knížek, tak si zkuste pustit tu přednášku. Když se vám ta přednáška bude líbit, tak si přečtěte ty knížky aspoň tam tu. A tady popisuje, jak Brazílii, protože on Brazilec, zdědil poměrně velkou firmu, ne IT firmu od svého otce, a jak ji přetransformoval do úplně jiné firmy s výrazným důrazem na nějakou, řekněme, svobodu v práci. Fakt zajímavý čtení. Už to zkusím končit. Dobře. Tak. Dobrý konzol to dá.